Dobrý den, dámy a pánové, moje jméno je Vaďák a vítám vás na našem novém kanále společně s mým kamarádem Arkonem neboli Tondou. Náš kanál nebude zaměřen jenom na Minecraft, ale bude zaměřen i na jiné hry. Jelikož jsem dneska doma sám, tak jsem se rozhodl natočit novou sérii, ve které budou různé ukázky modů. A jako první mod jsem si pro vás připravil car mod, neboli auto mod. Tento mod vám umožní rychlejší přesun mezi různými lokacemi, vlastně budete mít nový item neboli věc, který je auto. Pomocí tohoto modu neboli auta se můžete přesouvat mezi různými lokacemi bez potřeby railů neboli kolejí. Takže my si názorně ukážeme, jak se co craftí a pak si ukážeme kousek z nějaký tratě. Takže se podíváme do první čestky a vždycky na levé straně bude to, jak se co vyrábí a na pravé, co z toho bude. Takže tadyhle vidíte, že když dáme 8x kůži takhle dokola a dovnitř dáme železný ingot, tak z toho vzniknou kola. Poté si vyrobíme motor, což vypadá nějak takto. Po stranách dole dáme redstone torče, do prostřední řady po stranách dáme písty, doprostřed dáme redstone a doprostřed dáme furnace neboli pec. Z toho nám vznikne engine neboli motor. Když už máme tyto dvě věci, tak už si můžeme vyrobit samotné auto. Vypadá to nějak takto. Do spoda si dáme dvě kola po stranách, doprostřed si dáme iron ingot, potom doprostřed doleva dáme iron ingot, engine dáme doprostřed a doprava dáme chestu. Z toho nám vznikne auto, takže my se vydáme do garáže. Mám tyto dvě auta, Maserati a Lamborghini. Jako pro ukázku vám ukážu Maserati. Takže v této truhle mám coal a charcoal. Takže my se nasadíme do Maserati pravým klikem a dáme C jako inventory pro auto. Dáme tam charcoal a tady nám ukáže edit fuel. Takže už můžeme jezdit, když zmáčkneme V, tak to pojede dopředu a to zatáčí doleva a D doprava. S to jede dozadu a levý shift je brzda, která brzdí vážně suprově. Já vám ukážu, a teď jedu rychle, takhle se brzdí. Takže takhle to zanechává ještě takový černý kouřek, když hoří. Vyjíždí to takhle po blocích, teď jsem se zahryzl do stromu a takhle. Takže my se na to vrhneme. Takže tady máme nějakou trať, kterou jsem si stáhl od nějakého uživatele. Takže my si ji zkusíme projít. Když už jen malinko narazíme, tak nás to úplně zbrzdí. Takže já bych to trošku nějak jako opravil, že by se to odrazilo třeba to auto, ale ono se tak prostě zahryzává do té zdi. Což se mi nelíbí moc. Tak, je to taková mapa prostě jenom dokola. A jenom takhle z proukázku. Tak, jeli jsme do cíle. Fuck. Takže pokud se vám video líbilo, tak bych byl rád, kdybyste tam zanechali palec nahoru a po případě přihlásili odběr. Těšte se na kolegu Arkona. Čau.